Čau lidi, vítám vás u nového videa, no a v dnešním videu si řekneme, jestli je lepší Special Cargo nebo Weekly Cargo. Právě tohle je jedna z těch nejčastěji pokládaných otázek, které vám pod videí nebo na Instagramu, takže jsem se rozhodl, že vám to tady všem teďka takhle ve videu řeknu a pokud mi ohledně toho bude ještě někdo v budoucnu třeba psát, tak ho budu moci odkázat právě tady na to video. No ale já si myslím, že tady to bude pro stačit, pojďme na to. Ještě předtím, než vám ale řeknu, co je podle mého názoru lepší a proč, tak vám budu muset říct, co je to special cargo a co je to weekly cargo. Řekneme si, kolik můžete jednotlivými způsoby vydělat a taky si řekneme, co pro to musíte udělat a vlastnit. Takže abychom jak začali, tak special cargo jsou vlastně kreditky a tady pod tím názvem to asi všichni znáte a zároveň, jak už taky všichni určitě víte, tak do vašeho warehouse, který mimochodem musíte vlastnit, abyste mohli tyto kreditky dovážet, tak ty kreditky vlastně můžete dovážet po jedné, po dvou a nebo po třech. No a já vám jednoznačně doporučuji, abyste je vždycky dováželi po třech, protože je za to největší profit a z dlouhodobího hlediska se to vždycky vyplatí nejvíc. No a vehicle cargo to je vlastně dovážení aut opět do warehouseu. tentokrát ale budete potřebovat úplně jiný warehouse, takže to nemůžete vlastně nadspat do toho, do kterého byste dávali i kreditky, Mimochodem tyto warehousy si můžete koupit na počítači, který máte ve své CEO office. Ve spoustě videí už jsem to ukazoval, takže si to můžete najít nebo mi třeba napište na Instagram nebo kamkoliv a já vám to rád vysvětlím. No a každopádně to funguje tak, že vy vlastně půjdete do vaší CEO Office, sednete si tam k tomu počítači, kliknete na Vehicle Cargo a dáte Source Vehicle No a tím se vám vlastně zapne mise, ve které budete krást auto a tady to auto potom následně zavezete do toho warehouse, který si musíte nejdřív koupit, a až potom, co vlastně to auto dovezete do toho warehouse, tak ho můžete prodat. No a ještě bych rád zmínil, že u tedy toho vehicle carga se vlastně auta rozdělují na tři typy a je to vlastně standard range, mid range a top range. No a jak určitě víte, tak ty top range auta se prodávají až za 100 000 amerických dolarů, což už je poměrně hodně za jedno auto. Kolik peněz dostanete za prodání jednotlivého auta od každého typu, tak to vám přesně teďka napíšu do videa, takže si to můžete jednoduše přečíst. No a já si myslím, že k představení jednotlivých biznisů tady to asi bude stačit. No a teďka bychom se mohli posunout na to, na co tady všichni čekáte, a to je to, co je lepší a proč je to lepší. Podle mého názoru je tedy to strašně těžká otázka a strašně těžko se na ní odpovídá. Každopádně já se to nějak pokusím vysvětlit a pro každého to bude trošku odlišné, takže se budete muset přizpůsobit tomu a zařídit se podle toho, co vám teďka řeknu. Osobně tedy víc preferuji kreditky a protože už vlastním asi 4 warehousy na 111 kreditek, což jste mimochodem taky mohli v pár videích vidět, tak jednoznačně doplňuju vždycky kreditky. Auta už jsem třeba rok nebo dva nedovážel snad. Ale samozřejmě to je nějaká moje osobní preference, kterou vy se vlastně vůbec nemusíte řídit. No a já vám to asi řeknu takhle. Pokud začínáte, tak si jednoznačně kupte warehouse na kreditky, ten convenience store lockup, který vlastně stojí 250 tisíc dolarů a pomocí něj si vydělejte na warehouse na auta, který stojí 1 500 000 dolarů. No a potom, co vlastně budete mít tyto dva warehousey, tak vlastně je kombinujte, takže vlastně doveste tři kreditky do toho warehouseu na cargo a potom doveste auto do vašeho warehouseu na auta, pak opět doveste tři kreditky do warehouseu na cargo, no a potom jednoduše prodejte to auto, které jste před chvílí dovezli. Takhle bych to vlastně pořád opakoval a tím vlastně budete vydělávat strašně moc peněz a do budoucna to samozřejmě budete moci kombinovat s pasivními biznesy, což jsou MC biznesy a třeba Bunkr, případně Nightclub. Takže asi takhle bych vám to řekl, asi takhle bych vám to vysvětlil. Každopádně podle mě je nejlepší zvolit si to, co vás baví. Jak jsem říkal, já osobně dělám kreditky, protože mě prostě baví. Dovážení těch aut mě popravdě nějak moc nezaujalo, takže jsem se rozhodl, že budu používat ty kreditky. A to je taky samozřejmě důvod, proč vlastním čtyři wearhousey, ty největší, které jsou vlastně na 111 kreditek. No a ještě bych vám takhle na konci rád připomněl, že každý čtvrtek a každou neděli streamuji na Twitchi, takže si tam můžete připojit. Občas hrajeme i s fanoušky, takže si třeba můžete i zahrát, pokud hrajete na počítači. No ale já si myslím, že tady to už bude pro dnešní video všechno. Já vám děkuji, že jste ho dokoukali až sem. A zároveň taky samozřejmě doufám, že se uvidíme třeba ještě u nějakého dalšího videa.